tak je tak já nevím, vole, teď jdeme. To je debil, ty vole. Ježiši, tak... Jo, jasný, pičo. Dementi, ty vole, skurvený, vole. Sarova se dá, vole. Že nějaký sítko tam je, to je ona, bacha, na něho. Ty ani se nepodívá, vyjede sem. Rozumíš, má to, papa má invalidní vozík a ona může všechno, ona může jet po prostředku. Když už srazí kamion, tak ten jde kadit do tepláku. Tak jsi škrábla. No. Já nemůže vydržet. Pak má pomníšek. No. Zrovna tady v těch místech. Pičo. Ty vole. Ach jo. Ale on si myslí, že nevypadá směšně, víš, právě. Si myslí, ty vole, to všichni čumí, vole, jaký já mám auto, vole, to je prostě tragédie. Ještě rovně nebo teď oleva. Tak ale... Ty vole. Tak tam odboč, ne? Bože.